No tak, Kopřivo, s takovým jménem bys měl mít k bylinkám lepší vztah. Ale já bylinky miluju, paní profesorko. Koukejte. No výborně. Dneska je to za pět a ještě se uvidíme po škole. Příští mi není pomůcky. Přinesl jsem ti nový. Z bylinek nemůže vzejít nic špatného. Nová Kofola extra bylinková s mátou, hořcem a pampeliškou.